Sýr. Hodně sír. Rozbil. To si rozbil. To je debil. Co tam máš v tom? Hračky. A ty jsi rozbil? Ne. Zavolej maminko. Maminka, Míšo. Míšo, Hano, nečum. Řekni to. Hanko, Nečum. Hešu, Nečum. Hanko, Co je? Nečum. Mone, Co je? Řekni Moničko. Moničko, Moničko. Moničko, Ano, Mirečku. Pošli pusinku. Ještě. Moničko, posílám ti pusinku. Moničko, pusinku.